chystaný sňatek Tomáše a učitelky Venduly? Žádám vás o ruku vaší dcery. Ty musíš. My to myslíme vážně. Vás se neptám. Komplikují převratné změny? Nech ty mladý bejt, prosím tě. My jim nerozumíme. Jak to, že jim nerozumíme? Protože nechceme. A vypjatá doba. Historické drama Václava Kašpara den pátý. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.